Delta 107, Delta 107 a Delta 100. 107 na příjmu. 107. Vím, že jsi nejblíž, jeď mi prosím tě prověřit Mikou 4. Oznamovatelka uvádí, že nechala před obchodem kočárek a nikdo ho tam odcizil. Do telefonu zněla docela zmateně, možná opila pod vlivem drog. Jděte to tam prověřit. 107 rozumí a jde věc prověřit. Doufejme, že kočárek byl prázdný a že dítě je u matky v bezpečí. V opačném případě by totiž nešlo o krádež, ale o únos. Dobrý den, to je dost, že už jste tady. Ano, já jsem vás volala. Tu poznámku jsem neslyšela, my jsme jeli jak nejdřív jsme mohli. Jasný, no ale já jako ten kočárek je docela drahej. Šla jsem s malou do obchodu. Dobrý den, šla jsem s malou do obchodu. Ano. Že si nakoupím. Ano. Jelikož je ten obchod malej, tak se tam ten kočárek samozřejmě nevejde prostorově. Dobře, nechala jsi toho venku. Nechala jsem si ho venku. Zkuste nám popsat ten kočárek. Ten kočárek je modrej. Moment, byly to golfky, byl to hluboký kočárek. Ano, golfky jsou to, nejde to hluboký kočárek, jsou to golfky, jsou modrý. Ano. A jsou tam vespod i věci pro malou. No a samozřejmě jsem do toho obchodu šla, vyjdu ven a kočárek nikde. Tak se ptám prodavačky, ale prodavačka se mnou vůbec nechtěla bavit. Řekla, jo, tady se motali nějaký dva chlapci, nějaká dobře, ženská sklatná. A teď tak všechno, co mi řekla. Ale je tam viditelná nějaká značka na tom kočárku? Není. Modrý golfky. Modrý golfky. Máte tam takovou tu tašku nějaký vzadu, jak je košík? Nemám. Takže košík pod tím a v tom jsou v oblečení. Ano. Já jako matka bych nikdy v životě nenechala dítě s kočárkem před obchodem. Je možnost si ty kočárky do obchodu brát, ale zase ne každý obchodník vidí rád, když tam ta žena s tím kočárkem přijede. Takže je to případ od případu. Pokud ta maminka nemůže s kočárkem do obchodu, tak nechat někoho u toho kočárku, i kdyby to měl být pes, ale prostě tak, aby cizí lidi, kteří jdou okolo, je to nelákalo ten kočárek odcizit. A mám pro vás fotky. No to je výborný. To je ten kočárek, tady je ta žirafa malá na té fotce. Jo, takže tady nemáte. Taky má hlad malá a musím jí přebalit, za chvilku má jíst, chtěla jsem dělat oběd. Dobře, tak tady počkejte, my se jdeme. Kočárek stál 30 000, jako budu dělat, já nemám na nový kočárek, Hergo, tak si vemte, že jsem na mateřský, myslíte, že kradu? My se tady máte, to nikdo neříká, že to trošičku úcty. Děláme, co můžeme. Chápu, no. Jdeme se podívat, tak tady chvilku, chápu, že jste rozčlena, ale jen jsem tak na vás vyjela, ale prostě... Dobře, takže vy se tady posaďte, my tu tady jdeme v oběd. Já bych potřebovala jít spíš domů, no. No a bydlíte kde teda? Bydlím tady kousíček za rohem. Jste schopna tam dojít sama, nebo jsem tam chcete? Jsem schopna tam dojít. Policisté se vydávají projet okolní ulice, zda zloděje kočárku někde nezahlédnou. Zvědavá, jestli tady někoho uvidíme s kočárkem, tak je hezky. Říkala, že viděla nějaký dva lidi, dva, starší, mladý. Jenom řekla dva lidi, ona spíš byla z toho taková... Chlapsenskou. Mluvila jenom o dvou lidech. Já měla dojem, že ta paní nabyla dojmu, že jsme jí ten kočárek ukradli, jak na nás zautočil. Jsem jí musela trošku mírnit. No, nahoru asi taky to nemá cenu, ne, jako protože tak tam daleko, je les. Tak daleko už to rodiny jako... To by nedojeli asi. Tak od toho krámu, kam by ještě mohli jít? Na tu stranu, co jsme přijeli. Jsi tam dozadu? No tam dozadu, jakoby doprava už je konec, takže jako tam už nic není, tam už je pole. No tak můžou pak nahoru, anebo doleva dolů. Ale zkusíme to zítej přes most a doprava, doleva. Doleva, jo. Doprava asi ne, ale... Jere, on nás vidí, dobrý. Po modrém kočárku zatím ani stopa. Slepá mimo kola. Já koukám takhle, jestli náhodou třeba někdo nezajel na zahrádku. Jo, to by bylo to nejjednodušší, když by tady bydleli poblíž. Mm-hmm. Tam byl nějaký, ne, to byl stavební materiál. Víš, že tam vypadal nějaký bordel. No, ale asi někdo ten kočárek strčil do garáže, hele, tak nemáme. Hele, žirafa, ten odpovídá popisu. Stovko, jsme tady u řeky, vidíme kočárek, který odpovídá popisu. Vezou muž a žena ten kočárek. Já tě rozumím, takže ten kočárek odpovídá i popisu. Ale toho! Ale toho! Ale nech to! Padej! Ale to! Jo, to můžu, tady mám.
A nedám ti. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.